Dobrý den. Zdar. Kamu, že jsem... Já už 10 minut ty vole hledám cíka, nemůže najít. Kamu, tady někde mám krabičku, vole. Už je to venku. Logísek. Logísek. Michale, my to máme pro pojišťovnu. Takže jsem přijel zbytečně, mi chceš říct. Za 20 minut to bylo venku. Dík za okno. Já tam dám zpátky. Kde? Ona točí na to? Jo. Čeká nás rozkuchat se na interiér. Těšíš se? Very nice. Ty co, Peťo? Dobrý. Všechno to jde podle pravidel, teda podle představ. Tady všude, vole, bordel. No, takhle my si tady žijeme, no. Tak sročky, máme venku, co nás čeká teď? Co nás čeká teď? Sedačky jsou venku, teď nás čeká tady ty plasty. Až dopředu. Vepředu vyndat ten. 2000 years later. Co jmenuje? Odkalováč. No, vytáhneme to všechno ven. Jsme ready jak vavřady. Můžeme znát Tesco večer. Můžeš to tam natočit, co? Co tam vypadá, nebo radši ne. Pěkný Peťo. Ty píčo, kámo, tady toho je. O, ten odkalovač, jak to zesnal. Kámo, tak nechci vidět, kolik z toho vyteče sraček. Kámo, to jsi měl odkalovač jako takhle tady? No, a odkaloval jsem to tudy. Teď jsem prstil. Kámo, protože nechtěl jsem ho mít vypíčenej vzadu, tak jsem ho schoval pod polubku. Tady drží. Jo, jak pán, ne? Borec na centru udělal držáček. Pěkný, pěkný. To si odpoj sám, vole. Kámo, počkej, vůbec nevím, o čem je, jo. To je komprezor, ne? No, komprezor. No, to je akorát vyndat tohle a tamhle to celý vytáhat ven. To už nic nedrží. Jo, Peťo. Nic. Dělej. Tlačítko z kamionu. Tomu kratátu už nezbyly peníze. Ale nejde mi odpojit. Víš no, když někdo dělá něco pořádně. Ty mě nebudeš srát. Aspoň mám něco z Mercedesa. Elektrárna je venku. Pěkný. Smutný. Zdraví, co nám k tomu poví mistr velitel plešatej. Pocity? No, nevím, jsem bez pocitů. Celou zimu práci a za pár hodin je to venku, no. Sere mi to, kurva. Vej. Tam prostě zase takové tepláky, chodíš se na to. Tady se volá, chodí píšou mladáků, když máš velký kůlky.